dětský tábor do Mašov. Je náš velmi oblíbený dětský tábor. Ještě tady přizveme jednoho našeho kamaráda, protože víme, že děti mají rádi děti. Tak ještě tady nejmenší člen naší kapely se přidává k pozdravu do tábora v Domašově. Mějte se krásně. Skládejte básně a potom nám nějaké pošlete. Pa, pa.